Kadir Sulejman, lépe známý pod svou přezdívkou Rise, je hlavní postavou v Dying Light, sloužící jako primární antagonista. Sulejman je bývalý armádní plukovník, který měl za úkol udržovat pořádek v karanténě jako úřadující guvernér v města Haran. Podle Karima je Rise nejobávanějším mužem v Haranu. Požádal GRE, aby z města evakuovalo jeho mladšího ochrnutého bratra Hassana. Podle GRE místní ministerstvo obrany odmítlo povolit extrakci a Hassan byl brzy zabit infikovanými. Zklamaný Kadir se stal mocným válečníkem známým jako Rise a vytvořil násilný gang zodpovědný za loupeže a vraždy po celém městě. Mnoho z jeho bývalých vojáků také opustilo armádu, aby se přidalo k jeho gangu. Na začátku epidemie byl Sulejman zodpovědný za ochranu lékařů Alena Camdena a Imra Zereho, zatímco zkoumali potenciální lék. Nicméně Sulejman později opustil tento post po smrti svého bratra. Riceovi pomáhala jeho pravá ruka a hlavní vymahač Tahir, který byl zodpovědný za udržování lupičů ve frontě a plnění rozkazů. Jeho zásobovač Karim udržoval rádiové spojení se skupiny banditů ve městě, rabovali budovy nebo vydírali další přeživší. Nasměrovali je ke schozům s balíky pomoci při katastrofách, které Rice sbíral ve snaze získat vliv nad ostatními uvězněními v karanténě. On a jeho muži sídlili v Činžovým domě ve slamech známých jako The Garrison. GRE poslalo svého agenta Kyla Craina s jediným cílem vystupovat Sulejmana a získat soubor, který ukradl, obsahující důkazy, že GRE plánuje použít virus Haran jako zbraň. Crane je napaden Tahirem a několika bandity, ale pomocí své pistole přitahuje virály a musí ho zachránit Jade Aldemir a Amir Goreshi, přeživší z Tauru. Když se Crane dozví o vojevůdci Riceovi, informuje své nadřízené, že věří, že vůdcem gangu může být Sulejman. Crane dostane rozkaz vynutit si konfrontaci s Ricem a tak zničí zásilku antizinu. Zoufalí přeživší z Tauru souhlasí s tím, že pošlou Craina na setkání s Ricem v naději, že získají antizin. Když se Crane setkává s Ricem, stane se svědkem brutální výměny názorů mezi vojevůdcem a Osmanem, přeživším, který pracoval pro gang, dokud nebyl přistižen, jak si pro sebe sbírá získané zásoby. Rice dovolí Osmanovi vybrat si, kterou ruku usekne, načež mu usekl opačnou ruku. Poté nařídí Crainovi, aby se hlásil u Karima, jeho zásobovače, s úkoly, které má splnit výměnou za antizin. Kyle je poslán obnovit rádiové spojení ve čtvrti, což je úkol, který přináší prospěch mnoha dalším ve městě. Rice však platbu odmítá a místo toho posílá Craina, aby získal výpalné od přeživších, kteří se nacházejí v autodílně Jafara, rybářské vesnice a přístavu Ferry Harbor. Když i tohle splní, Rice znovu odmítl splnit svou část dohody a nabídl Crainovi pouze 5 láhviček. Rozčílený Crane je nucen to přijmout a vrátit se do věže téměř s prázdnýma rukama. Později, poté co Aldemir a Crane naruší Riceovi operace na haramské veřejné škole, zaútočí na nádvoří poblíž Tauru a unese doktora Imra Zereho, vědce zkoumajícího možný lék na virus. Crane infiltruje Riceovo sídlo ve snaze ho zachránit, ale je zajat a nucen bojovat v Riceově aréně proti vlnám infikovaných. Poté Rice nařídil svým mužům, aby Craina popravili, ale ten je zabije, usekne Riceovi pravou ruku mačetou a sotva unikne živý. Crane je svědkem toho, jak si Rice na místě vypaluje ránu, než odpřísáhne, že se pomstí. Nedlouho poté, co Crane vstoupí do čtvrti Old Town, se Riceovi podaří chytit Jade a drží ji v městském muzeu v naději, že Craina naláká do pasti a oba zabije. Crane se probojovává muzeem a najde Jade, která je pokousaná a pár minut od možné proměny. Svědomím, že Crane je také infikován, se objeví Rice a hodí jim pouze 1 láhvi antizinu. Nakonec Jade dá Crainovi antizin a on je nucený zabít poté, co se promění. Craina od té chvíle žene kupředu myšlenka na pomstu. Ve finále hry Rice oznámí Crainovi, že uzavřel dohodu s GRE. Plánuje jim předat soubory výměnu za evakuaci a bude sledovat, jak vyzbrojí virus a budou profitovat z utrpení lidí. Crane spěšně cestuje do Riceovy věže, aby ho zastavil. Poté, co se Crane vyhnul četným virálům a volatilům, střetává se tváří v tvář s Ricem na střeše. Rice hodí házecí nůž do Crainovy klíční kosti a oba se rvou. Když se nad nimi vznáší evakuační vrtulník GRE.
Poté, co byl probodnut svou vlastní mačetou, vrhl se na Craina a spadl na přepravní kontejner, kde Crane visel na okraji s výzkumem v ruce, když se k němu Rice přiblížil. Crane nakonec oklamal Rice, který ztratil pozornost a Crane ho bodl nožem do krku. Rice následkem toho přepadne a padá volným pádem do své záhuby. Tak toto byl celý příběh Rice, hlavního záporáka hry Dying Light. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lóru nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.